úterý 28. května přijel do Brandýsa nad Labem premiér vlády České republiky pan Václav Klaus. Kde mám ženu? Že v téhle zemi, kdo tady bydlí, kdo tady žije a dívá se s otevřenýma očima a nezakrývá si ty oči rudým právem nebo já nevím, volebním programem té či oné politické strany, nebo nekouká se jenom prvních 5 minut na televizi Nova vždycky večer v 7:30 na zprávy, tak ten vidí, co ta země za obrovský krok kupředu opravdu udělala. Já věřím, že každý, kdo to vidět chce, takže to vidí. Ta průměrná mzda, průměrný plat, já bych řekl, průměrný důchod, budou dvojnásobné, než jak byly v tom roce loňském. To není pravda, že by předseda vlády nebo ministr práce začal vyplácet někomu dvojnásobné platy a mzdy. Ty už nevyplácí ani předseda vlády, ani žádný ministr. Ty už se vyplácejí v těch vašich podnicích, z nich drtivá většina už je dávno soukromých. Ale já mohu říci, že všechny ekonomické indikátory nám naznačují, že to opravdu, opravdu může být tak. A teď se na nás všichni zlobí, že my jsme s touto myšlenkou přišli a oni jsou strašně závistiví, že na to nepřišli oni. A ona tam strašně pěkně říká větičku, která já myslím, že tady bude srozumitelná na Brandýsku. Ona říká, on ten pan Zeman, on by chtěl mít něco takového jako kozu, která bude žrát jako králík a dávat mlíko jako kráva. To, co se tady událo v této zemi, to já myslím, že je jasný úspěch, ne pár moudrých nebo pracovitých, nebo já nevím, jak vy je hodnotíte, politiků nebo nemoudrých, ale to, co se tady podařilo, to skutečně udělalo 10,5 milionu lidí v této zemi a to je obrovský výsledek, který se v žádné jiné postkomunistické zemi nepovedl. A já věřím, že v tom roce 2000, když už o tom mluvíme, ale ono to je hezký kulatý výročí, ne často se mění tisíciletí, takže v tom roce 2000 už budeme moci říci, že ta Česká republika je běžná, normální země, evropská, která si svůj pel a šarm a zvláštnost a specifičnost ponechá, ale jinak, která už nebude mít moc šanci se vymlouvat na ten komunismus. A když jsem dneska uslyšel včerejší prohlášení představitelů komunistické strany, že oni budou znovu tím jazyčkem na vahách, já nevím, jestli jste si v téhleté větičky všimli, že oni budou znovu tím jazyčkem na vahách, tak pak jde jedině o to uvažovat, s kým asi budou tím jazyčkem. Vy dobře říte, že s Občanskou demokratickou stranou v žádném případě ne, takže spekulujte, s kým by případně mohli být tím jazyčkem na vahách. Na shledanou, děkujeme pěkně, bylo to tady moc, moc pěkné. My jsme včera projížděli. Pavle, rychle podpis, ať mají doma vás, podepiši. Děti, nebuďte rozdívat. Jdete o to. Ahojujeme.